Ahoj, děti, jsme na straně z 3 a pustíme se do čtvrtého cvičení. Tento typ cvičení zvládáte zcela samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte a vraťte se. Pro zajímavost porovnáme řešení. Děkuji jaké bylo zadání nakresli zimu. Tak já nakreslím zimu. Co je pro mě zima? Zima je pro mě, když padá sníh. Tak tohle to jsou vločky sněhu, které padají k zemi. Tak, tady máme takhle zem. Jsou zde i nějaké domy, tak, dveře, okno, na kterých, když je opravdu pořádná zima, tak na střechách je hodně sněhu. Tak, tohle je můj obrázek zimy. Ten váš obrázek bude ale jistě barevný a daleko hešší. Co se dá dělat? Jste lepší.